Vítám vás u druhého videa z mojí minisérie o Marilyn Monroe. Dneska tedy začínáme konspiračníma teoriema, které jsou okolo její smrti. Potom se dostaneme do přítomnosti a k tomu, jak je teďka vnímaná a zároveň i využívaná. Teďka tady jdeme na konspirační teorie o Marilyn Monroe smrti. Oficiálně měla sníst asi 47 tabletek a tím pádem se měla předávkovat. Neví se ale, jestli to bylo úmyslně nebo neúmyslně. Obsahuje to strašně moc záhad a je tam strašně moc věcí, které úplně nedávají smysl, ale zároveň to není nic, co by to jako totálně potvrdilo. Nemáme totiž žádný úplně jako přímý důkaz, že to nebylo to sebenežití. Takže jsou to pořád jenom konspirační teorie a udělejte si o tom obrázek sami. Projdeme se to teda postupně. Protože jak jsem vám říkal, Marilyn Monroe měla nějakou zápletku a nějaký vztah s Kennedy bratrama. Za prvý teda právě s JFK, Johnem F. Kennedy, což byl prezident USA, a potom i jeho bratrem Robertem Kennedy. Ten taky měl nějakou hodně důležitou pozici. Tohle to bylo strašně kontroverzní, protože samozřejmě, jak může nějaká takováhle filmová hvězda, která má venku i nahý fotky, chodit s prezidentem. Zároveň to nebylo ale nikdy potvrzený, že spolu doopravdy něco měli, takže to bylo takový celý jako mysteriózní. Každopádně ta hlavní teorie o tom, co se tu noc stalo, spočívá v tom, že Marilyn Monroe prostě věděla víc, než měla. Jak teda buď ten John nebo ten Robert jí mohli říct něco, co neměla vědět. Něco, co spíš nesměla vědět, nějaký vládní tajemství. Často se mluví třeba i o mimozemštěnech nebo UFO, který v tu dobu byly fakt velký témata. Ono to jako dává docela smysl, protože vemte si, že ona by věděla nějakou prostě přísně tajnou věc. A co kdyby to potom někomu řekla? To by bylo pro ty bratry hrozný, protože za prvý by se potvrdilo, že teda spolu něco měli, tím pádem by se jim asi rozpadla jejich celá rodina, rozpadla by se celá vize o nich, kterou u nich měla společnost, a zároveň by to hodně znestabilnilo celou Ameriku, protože to je samozřejmě prezident. Něco podobného se dokonce i stalo, kde vlastně se nějaká informace, která je přísně tajná, kterou pravděpodobně ty bratři řekli jenom tý Marilyn, dostala ven. To se nikomu nelíbilo. Hlavně se to nelíbilo nějakým tajným službám, který teda potom údajně i umístili různé štěnice do Marilyn domu a prostě do jejich věcí, aby ji mohli neustále odposlouchávat. A dokonce prý slyšeli, jak ona říká, že si všechno, co jí ty bratři říkají, zapisovala do nějakých deníčků a že plánuje nějakou konferenci, kde všechno řekne veřejnosti, vlastně řekne tu pravdu o tom, co se doopravdy děje v rodinách a životech těch bratrů a i nějaký tajný věci, které jsou přísně tajný jakoby z důvodu bezpečnosti státu. Pokud tajc to je pravda, tak se potom nemůžeme divit, že by nějaký tajný služby chtěli právě tu Marilyn, protože pro ně by byla Marilyn jako obrovský nebezpečí pro bezpečnost celé země. Ty informace, co ona měla vědět, byly tak moc tajný, že prostě potřebovali Marilyn umlčet. No a jak to mělo podle konspiračních teoretiků být, je, že večer 4. srpna v sobotu přišli k Marilyn Monroe domů nějací tajní agenti a jednoduše jí něco píchli, co vlastně vypadá jako předávkování, ale ve skutečnosti to není předávkování. Takový látky opravdu existují, že vlastně po nich nezbyde jako žádná stopa. No a potom měli na její noční stolek nastražit právě nějaký ty tabletky, které potom byly jakože vyprázdněný, aby to vypadalo, že všech 47 spolkla. Má to ale hodně háčku. Ten první je to, že Marilyn Monroe neměla v pokoji žádnou vodu, ani žádnou prázdnou skleničku nebo lahev. Tím pádem, jak by sakra spolkla 47 prášků. Další je to, že když dělali potom pitvu, tak v jejím žaludku nenašli zbytek ani jedný z těch tabletek. Jakože nic. Jako kdyby tam nic takového nebylo. Naopak, ale v krvi a v ledvinách ano, tam vlastně našli nějaký ty látky, které měly vzít život. To zase indikuje to, že nic nespolkla, ale že jí spíš bylo něco jakože píchnutýho do těla. Jsou ale lidi, kteří tu teorii i vyvracejí tím, že se to prostě mohlo stihnout všechno rozpustit. Že vlastně si to vzala, potom se to v tom žaludku rozpustilo, ještě předtím, než upadla do bezvědomí, a tím pádem by to nic nemuselo znamenat. Zároveň měla mít v ruce sevřený telefon, což může indikovat, že se třeba mohla ještě rychle probudit a chtěla se zavolat pomoc, což už vlastně udělala vícekrát, když se pokoušela o sebe nežití. No a taky ta její domovnice je dost divná. To je například v tom, že když okolo nějaký 4. hodiny ráno přijela policie, našli tu domovnici, jak je v prádelně a pere všechno její povlečení. To je samozřejmě jako údajně. Nenašla se to nikde jako oficiálně potvrzený, ale pokud se to stalo, tak je to dost podezřelý. Taky například ona vypověděla, že Marilyn pořád s někým ten večer telefonovala, takže se mohla někoho třeba buď bát. Ten záběr, ty jste teďka viděli, to je doopravdy ona, jak mluvila o Marilyn smrti, a asi ptáte, co o ní říkala. No tak ona říkala,
řekla něco ve smyslu, že si určitě nemyslela, že by si to Marilyn udělala sama a spíš, že si myslí, že si to dala omylem. Jenže zase, jak si dáte omylem 47 tablet? Každopádně lidi moc nevěří, protože ona svůj příběh o tom, co za ten den stalo a o té její smrti i změnila strašně moc krát. Například v začátku tvrdila, že její tělo našla v půl jedný ráno, což je asi 2,5 hodiny předtím, než bylo pravděpodobně doopravdy nalezeno, jelikož policie byla zavolána až v 4:30. Prostě určitě o něčem lže, protože pravda je jenom jedna a ta se prostě nemůže měnit. A zároveň Marilyn kamarádka, která se jmenovala Jean nebo Jean Carmen, řekla, že Marilyn pár hodin, než se tady co stalo, volala s tím, jestli nemá nějaký prášky, ale ona žádný neměla a tak vlastně Marilyn žádný nezískala. To bych ale dokázal asi vyvrátit i já, protože zase by to dávalo smysl, že ona, když někomu volala, jestli nemá prášky, tak potom sice jí neměla od tady té paní Carmen, ale mohla jí je získat někde jinde. Takže to podle mě spíš je proti té konspirační teorii, i když to lidi uvádějí jako důkaz. Ona vlastně si něčeho všimla ta služka, která potom zavolala doktora, který vybouchnul okno a dostali se do jeho pokoje, kde ji objevili. Tam jsou nějaký divné věci, například to, že většina toho skla byla potom před tím oknem zvenku, což nedává moc smysl, protože když něco rozbijete, tak to sklo spadne dovnitř, že jo. To ale taky jde vyvrátit tím, že to prostě udělal nějak divně. Jakože nějaký lidi to testovali, jestli to takhle nějak jde udělat a ano, doopravdy jde rozbít okno tak, aby většina těch střepů spadla ven než dovnitř, protože jako ve vnitřích taky pár bylo. Potom třeba to, že policie byla zavolaná strašně pozdě, skoro 40 minut potom, co to tělo bylo objevený, a zároveň ta policie potom neudělala žádný oficiální záznam toho domu jako vlastně místo činu. Vlastně tam nic neskoumali, což taky je trochu divný, když si vezmete, že tady to není normální člověk. Tohle to je Marilyn fucking Monroe. Tady to je prostě nejznámější žena, co pravděpodobně kdy žila, a oni ten celý případ brali dost nalehko a strašně moc různých dokumentů se i třeba úplně totálně vytratilo, ztratilo a hrozně moc toho fakt jako by ani nebylo zaznamenaný a klasifikovaný. Je to dost podivný, ale zase nemusí to nic znamenat. Prostě možná tam byl nějaký líný policajti, kdo ji třeba neznal. Jo, všechno je možný. Taky jak jsem říkal, že ona vlastně držela ten telefon, tak na fotkách, které byly na místě činu vyfocený, ho nedržela. Když zemřete, tak to vaše tělo vlastně jako zůstane ležet, tak se na těch částech, které ležejí níž, začne akumulovat krev. To znamená, když vaše ruka je takhle, tady bude hodně takový scvrklý divný krve a tady nahoře bude tý krve nějak míň. A oni zjistili, že nejvíc tý její krve bylo na pravý straně jejího obličeje. Tím pádem ona ležela jako hlavou dolů a byla otočená doleva, protože ta krev byla na pravý straně. Ale na té fotce, kterou oni potom jakože vyfotili, ona ležela takhle. Měla vlastně tu hlavu otočenou doprava a tu krev by měla mít na levý straně, ale tam ji neměla. Měla ji na té pravý a zároveň na té fotce ten mobil nedržela. To je divný, jakože kdo s tím tělem manipuloval, WTF. A proč by to jako dělali? Jakože vemte si, že prostě najdete Marilyn Monroe a vezmete její tělo a dáte jí pryč ten mobil a otočíte jí hlavu. Tak ji nějak jakože přikryli, protože ona byla víc odkrytá, ale to by se ještě dalo pochopit. Zároveň potom jsou nějaký teorie na TikToku, že Marilyn Monroe byla z n a s il n n a po její smrti. Nenašel jsem k tomu ale žádný jako důkazy, kterým bych vůbec jako věřil, ale nevím, zase všechno je možné. Teďka se musím podívat ještě na Roberta Kennedyho a na to, co dělal ten stejný den, protože on potom všude, ale úplně všude tvrdil, že tu sobotu toho 4.11. nebyl v LA. LA totiž bydlela Marilyn a on říkal, že on byl v San Francisku. A vlastně je pravda, že žádný dokumenty to nepotvrzovaly, protože jeho soukromý letadlo, kterým lítal, neletělo ten den do LA. Co se ale potom zjistilo je to, že on ten den měl večer dostat pokutu za rychlou jízdu. A samozřejmě rychlou jízdu právě v LA, ne v San Francisku. Počkej, jakože on tvrdí, že tam nebyl. Úplně se zatím totálně stojí a nechce připustit, že byl ten den v LA, jako u té Marilyn nebo někde. Ale potom policie sama jako řekne, že on měl pokutu za ještě tomu rychlou jízdu. Odkud si ujížděl Roberte Kennedy? To je divný. No a podle další teorie to teda má být tak, že ona, jak už jsem jednou zmiňoval, si psala všechny ty věci, které zjistila od bratrů Kennedyových do toho svého deníčku. A on ten den měl právě u ní být kvůli tomu, protože on zjistil teda od těch odposlouchávačů, že Marilyn volala nějakým kamarádkám a říkala, všechno je samozřejmě údajně, takže údajně říkala, že všechno prozradí veřejnosti a řekne, co se děje za oponou, a to on nechtěl, a vlastně kde ona měla ty důkazy v tom deníčku. Takže ten den tam měl přijet, nějak ho od ní chtít, ona řekla, že v žádném případě. Potom odjel a pak se měl teda ještě jednou vrátit a to už měl teda přijít s nějakou jakože posilou a zase ten deník po ní chtít. Ona mu zase nedala a tak musel jakože přistoupit na tu nejhorší variantu a to zase má být ta smrt Marilyn Monroe. A tím pádem by ona nemohla nic říct. Ano, je to zase úplně totálně šílená teorie, ale jsou tam nějaký věci,
věci ty jsou dost podivný a věří hodně lidí. Dokonce i ta samotná domovní paní nebo služebná později v nějaký konverzaci řekla, že vlastně ji už nebaví to zakrývat a někomu měla přiznat, že ten den tam ten Robert Kennedy byl. To je taky divný a potom třeba ona volala, jak jsem říkal, že dělala hodně hovorů ten večer, tak třeba někomu volala, že jako sakra, on tady byl, co ten Deník. Tady ta teorie je pro mě taková strašně rozporuplná, protože má hrozně moc jakože přesvědčujících důkazů, ale na druhou stranu není to jako nic, co to úplně potvrzuje, chápete? Všechno je tam takový, že by to jako teoreticky šlo nějak vysvětlit. Co když si byl koupit nějakou limitovanou edici bot v tom LA, ale nechtěl by to nikdo věděl, protože jeho bratr je taky chtěl a tak potom musel ujet rychle tím autem a vrátit se do San Francisca, než se to někdo dozví. No a potom jsou i konspirační teorie o tom, že Marilyn Monroe tohle to všechno naplánovala sama a možná to plánovala i se samotným JFK, protože, jak už jsem říkal, měli spolu nějakou aféru a potom nemohli s tím pokračovat, protože JFK měl jakože reálně rodinu, že jo, a děti a manželku. Tady to možná vypadá, že jako ty aféry podporuju, že jako je to jako v pohodě, což samozřejmě není a určitě si nemyslím, že Marilyn Monroe dělala jenom všechny úplně skvělé věci. Ty aféry zrovna je jedna z těch špatných věcí, to jenom chci ujasnit. Takže by to mohli udělat tak, že aby utekli od toho spotlightu, prostě z veřejnosti, takže by nafingovali svojí SMRT. No a potom prostě spolu utekli na nějaký tajný ostrov, kde nikdo nikoho z nich nezná a můžou tam žít do konce života úplně jako v pohodě. Já si samozřejmě myslím, že by to bylo dost složitý, protože možná by šla nafingovat ta její smrt, ale ta jeho podle mě jako by nešla nafingovat. A zároveň prostě je to asi moc jako crazy už teorie. Ale jsou nějaký lidi, co tvrdí, že Marilyn Monroe nebo někoho, kdo jako Marilyn Monroe vypadá, viděli, že byla v obklopení nějakých mužů, který tak jako hlídali. Byla hrozně veselá a pořád strašně hezká. Nevím, je to určitě zajímavá teorie, který bych jako chtěl věřit, ale nevěřím jí. A nebo kdybych udělal takovou jako variantu tady té teorie, která bude trochu víc uvěřitelná, tak by to mohlo být, že jenom ona sama někam utekla od té veřejnosti, která jako reálně jí hrozně ničila to mentální zdraví. Pravděpodobně už nechtěla úplně být tak známá a kvůli tomu by teda někam chtěla jakože utíct sama. To dává podle mě trochu ještě větší smysl, ale taky úplně tomu nevěřím. No a teďka jdeme na podle mě ještě zajímavější část z toho videa a to je, kde je Marilyn Monroe dnes a co se s ní momentálně děje. Její odkaz totiž není jenom v minulosti, je i v přítomnosti a pravděpodobně bude i v budoucnosti. Například je Marilyn Monroe pořád jedna z nejvýdělečnějších celebrit, i přesto, že už nežije. A tady je jeden strašně zase zajímavý, ale i hrozně naštvávací fakt. A to je to, že ona když zemřela, tak už měla nějakou závěť, oni to ty bohatý lidi prostě dělají, kdyby se náhodou něco stalo. V té závěti to bylo tak, takže 25% jejího vlastně jako majetku ve smyslu práva na její image, na její filmy a hudbu a majetek a takhle dostane její jako psycholožka nebo psychoanalytička, ta se jmenovala Marianne Criss a potom 75% toho získal její herecký coach, který se jmenoval Lee Strasberg. Tady to je taková zase otravná věc, kde ten Lee Strasberg si potom vzal vlastně jeho třetí manželku a do té doby tak nějak to její jako dědictví a ten její majetek ve smyslu práva na její například fotky nebo na její filmy střežel. Nikomu to nějak moc nepůjčoval, nikomu moc žádný licence na její věci neprodával, ale potom ta jeho třetí manželka všechno zdědila, protože on umřel. Anna Strasberg získala 75% celých práv na Marilyn Monroe věci a začala to prodávat všude, kde mohla. Takže jakákoliv v podstatě společnost, jakákoliv agentura, firma, značka, cokoliv, mohli prostě získat práva na Marilyn Monroe a kvůli tomu se po 90. letech nebo od 90. let, on totiž umřel nějaký rok 86 nebo něco, začala Marilyn objevovat úplně všude. A je to tak jako dobrá věc a zároveň i špatná věc. To špatný na tom je to, že pravděpodobně mi nic takového Marilyn nechtěla. Ona vlastně docela dost využívala tady z toho a prostě to fakt prodávala úplně komukoliv, vydělala na tom podle mě mnohem víc, než Marilyn Monroe vydělala za celý její život. Ale ta dobrá věc je to, že to právě tu image té Marilyn Monroe ještě mnohem víc zakořenilo v našich mozcích a tím pádem já, který se narodil v roce 2005, což je 39 let potom, co ona zemřela. Znám Marilyn a úplně ji jako mám rád a prostě vím, kdo to je, vím, co dělala, vím, jak vypadala. To je kvůli tomu, že prostě byla úplně všude. Jako ona je na strašně moc obalech od věcech, je na strašně moc fotkách, v restauracích, no prostě všude, jakože fakt všude. No a ta Anna už teďka ve 21. století, nějak jako mezi roky 2000 a 2010, všechny ty věci rozprodala a vlastně teda prodala jak její nějaký ty práva, že vlastně někdo může používat její fotky a její
videa, tak to potom teda prodala nějakým prostě random korporátům, nějakým velkým firmám, který to dál můžou přeprodávat a z toho údajně vydělala 30 milionů dolarů, což zase je strašně moc peněz, ale potom i prodala její osobní vlastnictví. Například třeba prodala nějaký piano za 600 tisíc dolarů a to prodala Mariah Carey, takový tý zpěvačce, co zpívá All I Want For Christmas Is You, která teďka to piano vlastní. A potom třeba prodala i Marilyn Monroe šaty, který měla právě na Happy Birthday Mr. President představení. A ty šaty se potom dostaly do nějakého muzea, který to potom dalo Kim Kardashian. A tady je ta další velká věc. Je tady to obrovský drama s tím, že Kim Kardashian nosí její šaty. Tady jsem tak jako napůl, že jako chápu, že nějaký lidi jsou prostě naštvaný z toho, co to jako dělá takým s téma věcma, proč to neuctívá, ale taky si myslím, že většina toho hejtu je spíš kvůli tomu, že to je dělá Kim. Jedna dost špatná věc na tady tom všem je ale to, že ty šaty byly vlastně udělané přímo pro Marilyn Monroe. Ona dokonce si je tak i jako zadala tomu návrhářovi, aby to byly šaty jenom pro ní a bylo to udělané tak, aby pod tím ani nemusela mít spodní prádlo. Takže teďka jsou tady ty šaty, které jsou 60 let starý, jsou to nejznámější a zároveň nejdražší šaty na celém světě. Je to obrovský kus historie a vlastně místo toho, aby to byly šaty, které byly jenom nošený Marilyn Monroe a měly jenom její DNA, jsou teďka nošený Marilyn Monroe a Kim Kardashian. Já osobně si myslím, že ty šaty si neměla vzít, ale taky si myslím, že ta chyba je určitě víc na straně toho muzea, že jí to vůbec půjčilo, protože tím porušil vlastně strašně moc pravidel pro muzea. Jako oni měli vlastně nejznámější kus oblečení ever a jen tak ho někomu dali, je to prostě, neměli to dělat. Vůbec vlastně nechápu, proč si Kim nevzala jenom repliku těch šatů, jelikož tu repliku potom jako později měla. Ona vlastně v těch šatech šla asi 3 minuty, když prostě šla po těch schodech, kde jí lidi fotili a potom už se převlíkla do repliky. Proč ji neměla celou dobu? Jako ten efekt by byl úplně stejný a nebylo by to problematický. Jedna věc, která je ale už trochu divná, je to, že Kim dostala, to si nekoupila, to dostala kus jejich vlasů. Prostě někdo odstřihl Marilyn Monroe vlasy a to teďka má doma Kim v pytlíčku. A to je už asi trošičku divný. Jinak Marilyn Monroe vydělává nějakých 10 milionů dolarů ročně. Každý rok. Vlastně to je mnohem víc peněz, než ona vydělala za úplně celý svůj život. Což zase je hrozný. Těch divných věcí, které se ale děly po její smrti, je ještě mnohem víc. Například to, že ten Hugh Hefner, majitel Playboye, který jí tam dal bez jejího souhlasu a díky tomu potom vlastně ten časopis byl tak úspěšný, si koupil hrob hnedka vedle ní. Ono to totiž bylo tak, že prostě ona byla pohřbená v takovém prostě místě, kde se ty hroby dávají jakoby nad sebe, že to je taková zeď. A díky tomu, že tam Marilyn je, se strašně vlastně zvedly ty ceny všech okolních, takže se prodávají reálně fakt za miliony a desítky milionů korun. S tím, že tady ten Hugh Hefner, ten člověk, kterýho Marilyn Monroe nikdy v životě nepotkala, pravděpodobně ho totálně nesnášela, protože prostě jí totálně zneužil, si vedle ní koupil ten hrob a když v roce 2017 umřel, tak tam byl pohřbený. Takže navždy budou spolu nebo vedle sebe i přesto, že ona ho neměla ráda. A další věc je to, že nějaký člověk, který se jmenoval Richard Poncher, udělal vlastně něco podobného, kde on si koupil zase ten hrob nad ní a svojí manželce řekl, že až umře, tak pokud ona nenakáže těm lidem, aby jeho tělo otočili, aby vlastně koukalo směrem dolů, jakoby směrem na Marilyn, takže tu jeho manželku bude navždy strašit. Jako OK, ta věc se strašením je docela vtipná, ale co vtipný není je to, že on doopravdy potom byl pohřbený oblečen dolů, což se jako reálně nikdy nedělá a to jenom kvůli tomu, aby mohl navždy jakoby koukat na Marilyn Monroe a říká se mu jako, že to je člověk s nekonečným úsměvem nebo nekonečně trvajícím úsměvem, protože se určitě bude jako usmívat z toho, že na ní kouká, což zase je mega divný, ona ho vůbec neznala a proč prostě, proč, pane bože. Lidi ale nejsou poslední jenom jejím vlastnictvím, jejíma jako nějakýma šatama, cenama nebo třeba těma vlasama, ale i její image jako takový a proto vznikají všechny možný filmy o ní. Například ten poslední byl Blonde na Netflixu. Na který jsou teda úplně hrozný recenze. Asi se na ně ani nebudu koukat, protože lidi říkají, že to hrozně tu Marilyn dehonestuje. Není to moc pravdivý a zároveň to, co tam je, už všichni vědí. Není to jako nic novýho, je tam taková jako moc sexualizovaná, což ona v tu dobu byla. Co se ale i teďka, 60 let po její smrti i děje, je, že existují i napodobeniny
její osoby. Tady se byl po hodině a půl natáčení asi úplně mimo, takže jsem začal cenzurovat i slovo jako napodobeniny. To omluvte, nechápu, proč jsem to cenzuroval. A nejen nějaký jako figurky, které si můžete koupit, ale i reální lidi. A na TikToku je například třeba 20 jako lidí, kteří jsou známí jenom kvůli tomu, že prostě jako Marilyn Monroe vypadají. A ta úplně nejznámější je Jasmine Criswell, kterou teda já mám osobně fakt rád, ale hodně lidí má problém s tím, že se jakoby snaží být jako Marilyn. To teda bylo spíš dřív, teďka už vypadá trochu jinak, už má třeba jako zrzavý vlasy. Ty její vlasy, co má teďka, jsou ale ty původní vlasy Marilyn, takže nevím, jestli to taky bylo zamýšlený, protože Marilyn měla takovouhle barvu dřív. Ona není taková, že jakoby se snaží na ní hrát, ona prostě spíš má ráda ten její styl, mi přijde, ale potom jsou i nějaký, který prostě se snaží vypadat úplně jako ona, i přesto, že si myslím, že nejvíc jako ona vypadá ta Jasmine. Tady máte nějaký fotky, kde třeba nepoznám, kdo je kdo. Jakože, jak může být tak moc podobná? No a to není všechno. Nejenom, že tak vypadá. Ona, ta Jasmine Criswell, si i koupila Marilyn Monroe dům. Já se nedělám srandu, ona bydlí v domě, kde Marilyn Monroe bydlela mezi roky 1953 až 1954, kdy právě byla s tím jejím druhým manželem, s tím Joem. A to taky není všechno. Ona tam má ještě původní koupelnu, třeba původní prostě místnosti. Našli tam i nějaký třeba časopisy, které jsou z doby, kdy tam Marilyn Monroe byla. A vlastně ty časopisy byly o jako nějakých značkách, jako jak provozovat firmu, a zrovna tam byla nějaká část o brandingu, což je jako logo a tady ty věci, a někdo tam něco jako zaškrtával a potrhával. Takže se spekuluje, že to byla právě Marilyn Monroe, protože ona chtěla mít nějakou svoji vlastní firmu. Každopádně to taky není všechno, protože oni tam slyšejí kroky a prostě tam mají hrozně moc paranormální aktivity, kterou i natočili na video, je to jako taková celá věc. Měli tam i nějaký lidi, kteří se v tom vyznají, a ty jako potvrdili, že tam něco je. A nějaká paní tam přišla s tím, že vlastně tam jsou dvě energie. Jedna je mužská a je to takový naštvaný muž, který tam prostě pořád jakože slídí a něco hledá. A pak je tam nějaká žena, která je taková hodná a ladná, což totálně vystihuje Joea a Marilyn. A ten Joe, mě právě napadlo, že on vlastně tu Marilyn strašně miloval. A co když teďka jako duch tam je, protože to byl reálně jeho dům, a zároveň tam najednou bydlí nějaká ženská, která vypadá úplně jako Marilyn Monroe, tak si asi říká WTF a kvůli tomu tam třeba dělá tu paranormální aktivitu. To je úplně geniální teorie. Každopádně, jedna zvláštní, ale docela častá věc, která se s Marilyn teďka děje, je, že si lidi vlastně vydávají za její příbuzný a většinou se vydávají za její dceru. Tady máte fotku jedný, která tvrdí, že Marilyn měla ve 20 letech a bylo to jako tajný, že byla těhotná. A potom je tady ta druhá, ta se teda jmenuje Gladys Baker Morris, což vlastně Gladys Baker bylo jméno její mámy, takže je to dost jako podobný, ale zase tady to není pravda. Ona to hlavně stavěla na tom, že jako Marilyn vypadá, a zároveň, že její matka, když umírala, řekla, že vlastně byla adoptovaná a že ji adoptovala od velice známý celebrity, takže kvůli tomu se to jako odvodila. A myslím si, že jediný člověk, který je Marilyn Monroe příbuzný, který teďka žije, je dcera Marilyn Monroe sestry, a to je všechno. Tady to je zase další věc, kterou mají prostě lidi velký problém, že tu Marilyn Monroe nenechá nikdo na pokoji, pořád se ta její jakoby image používá, vlastně pořád tak nějak žije v tom show businessu, i když ona jako taková už nežije, což ano, je to těžký, je to takový jako blbý, ale na druhou stranu zase to jako nese tu její legacy, odkaz, nebo jak to říct, a jde jenom o to, co tam Marilyn by asi preferovala, zase byla známá, jako byla i v tu dobu jedna z nejznámějších, takže se tomu asi nemůžeme úplně divit. Tohle video jsem točil hodinu a půl, můžete zvědět na moje ostatní videa, například tady ty, který si myslím, že by vás ode mě fakt bavili, a uvidíme se u příštího videa. Ahoj!